Kluci napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery vám přeje Offer Design, poskytovatel designerských, konstrukčních a vývojových produktů pro automobilové výrobce a jejich dodavatele. Více najdete na www.offerdesign.cz. Ahoj, pohodu u poslechu dalšího pokračování pořadu Rock Music vám přeje po týdnu opět kusovka. Mými dnešními hosty budou skupiny Panthenol a Four Brines, tedy další dvě dobrý český partičky, který dělají vlastní pecky s českým textem. A o tomhletom především tenhleten pořad je. Ještě připomenu tradiční soutěž, která vypukne zhruba za 3/4 hodiny a ve který je jako vždy spousta parádních hudebních dárků, samozřejmě i od mých dnešních hostů. Jako první tu dneska vítám Jarka Pařila, zakladatele a bubeníka, a s ním přijel i Zdeněk Běluša, basový kytarista, oba ze skupiny Panthenol. Jarku a Zdeňku, vítejte v pořadu Rock Music. Čau, ahoj. Pokud jsem se nepřehlednul, tak vy jako skupina Panthenol slavíte letos 250, tedy 25 let existence. Tak jaký chystáte tady k tomu výročí oslavy? Tak teď chystáme hlavně křest nový desky a k tomu bude i spojená oslava tady tohoto výročí. Oslava bude asi pekelná, že jo? Nebo no to uvidíme. Nebo... A můžeme říct, kdy a kde ten křest bude, aby jsme pozvali naše posluchače? Křest bude v kavárně u kina v Tišnově 7. března v 8 hodin. A hosté a zároveň kmotry našeho CDčka budou Jaroslav Albert Kronek a Libor Machata, muzikanti z legendární kapely Kern. Nyní Alband. Dobře, tak děkuju za informace a pojďme k vaší muzice. Na úvod dnešního pořadu si pustíme od vás Virtuální lásku, což je taková svižná pankárna. Tak pojďme poslouchat Panthenol dneska poprvé.
náma to funguje. Jo, nevím, jaký to je. Já chtěl bych tě být mnohem víc. A teď pojďme říct přímo něco k CD, ze kterého si tu dneska ještě budeme hrát. Je to vlastně váš debut, že jo? Je to tak? Přesně tak. Jo. A teď mě zaráží jedna věc. 25 let existence a jedna jediná deska, to mi jako docela jako nejde dohromady, tak co jste celých těch 24 let dělali. To jste na to pekli a spíš jako řešili brčka a nějaký ten alkáč, nebo jak to s vámi je? Jsem tam taky, ale spíš 20 let jsme na to pekli a tak zohromady 4 roky jsme zhruba hráli. Jo, a jak jste se vlastně dostali k tomu, že jste si řekli, tak pojďme natočit dobrou desku? No, to spíš bylo takový spontánní a chtěli jsme si jenom občas zahrát ve zkušebně. Mhm. A jako parta kamarádů, který se sejdou i na pivo, pak jdou do zkušebny, tam si zahrajou pro radost. Přesně tak, tak, přesně tak. Chápu, dobře. Mhm. A potom náš kytarista slavil 40 let a udělali jsme koncert díky těm jeho 40-tinám a bylo tam dost lidí a všem se to hrozně líbilo a to nás nakoplo k tomu, aby jsme mohli pokračovat dál. Kolik je písní tady na tom vašem debutovém albu? 9 písniček. Kde se točilo? Má... Myslím, velmi dobrý zvuk. No, točilo se v brněnském studiu Sonidos u Zdeňka Ondráčka, který je velký profesionál a hrozně nám vlastně pomohl s tím natočením té desky, přístupem a vůbec jak profesionálně. Pomáhal i co se týká produkce, jo? Přesně tak. Jo. Kdo u vás skládá hudbu a kdo texty? Hudbu tvoříme společně jako kapela, jako celek a na texty se nejvíc zaměřuje náš zpěvák Libor. Pojďme k další vaší muzice a já tu mám od vás tady z toho vašeho debutového alba další kousek. Ten se jmenuje Můj svět, tak se jmenuje i celý CDčko, že jo? To jsme tu zapomněli říct, je to tak? Ano. No a to je další taková svižná věc od vás. Já myslím, že není co dodávat, že zapotřebí si poslechnout. Yeah.
malej kluk, měl jsem velkou chuť změnit tenhle svět, žádný výsledek. Tohle si tě slím, na dobru nevěří, já ho lepší sním, já ho sám nezměním. Je nevinej, je nevinej, je nevinej, můj svět, je nevinej, nevinej, můj svět. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla pecka s názvem Můj svět z debutového alba skupiny Panthenol. Mými hosty jsou ještě stále Jarek a Zdeněk z týhletý punkový partičky z Tišnova. Pánové, co byste mohli vypíchnout za vaše dosavadní největší úspěchy? A hlavně mi neříkejte, že je to, že jste vůbec naživu, jako... To jsme chtěli říct letech. Samozřejmě, ale tak co se týká hlavně té naší muziky a toho našeho působení, tak je to natočení toho CDčka, s tím jsme si udělali radost a myslím si, že se nám to povedlo. Já z toho slyším taky, že vaší prioritou bylo, aby to hrálo takhle dobře, což u punkových kapel moc často nebývá. Ani v současné době teda. Co k tomu říct? Tak já si myslím, že i punkový kapely chcou mít dobrý zvuk a my jsme ten hlavně na tom zvuku jsme bazírovali, že ho chceme mít skvělej a myslím si, že se nám to povedlo. Takže. No, povedlo, to ostatně slyšíme. Já bych teďko odbočil od vaší tvorby a zeptal bych se vás, jestli třeba máte rádi taky takovýho hodně starého pankáče, který dělal ale i samozřejmě takové věci, které se daly komerčně použít v mnoha rádích. Je to takový nestor punkový scény Billy Idol. Říká vám to něco? Asi určitě jo, že jo? Samozřejmě. Samozřejmě. A znáte jeho poslední desku, kterou vydal, myslím si, že loni? 2014. Neznáte? Tak dobře, tak poslouchejte, protože já tu mám pro vás i pro naše posluchače připravenou jeho pecku, která se jmenuje Whiskey and Pills. The brain, the way I walk is with a cane. The wind it blows, it takes me in. And times it turns, it makes me thin. Yeah. My life is going down the drain. My wife, you know, she went insane. My kids are messed up in the brain. But when I'm high, I feel no shame. When my mind won't hold still, when I feel the sickening chills, when I feel I've had my fill. Here is sure I call myself with whiskey and pills. I call myself with whiskey and pills. The people I know, their numbers change. Their view of me is rearranged. The way I see, they're really strange. I've got no reason to play their game. Yeah. Yes, I'm on the ground. Turn me around,
see if I'm okay. Check out the smile that's on my face. Paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi V1 a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. Máme za sebou Billy Idla a jeho Whisky and Pills. Mými hosty jsou nadále Jarek a Zdeněk ze skupiny Panthenol. Pánové, jaký jsou výhledy tady té kapely do budoucna? Teď vás nakoplo natočení CDčka, tak předpokládám, že byste mohli šáhnout i třeba po natočení videoklipu, protože tam je spousta písní, které by se daly zpracovat do obrazové podoby. Tak přemýšlíte o tom, protože dneska je už kde vysílat, že jo, videoklipy. Ano, o natočení videoklipu uvažujeme, už na tom i pomalinku začínáme pracovat, takže doufám, že se máte i my máme na co těšit. Už jste třeba dělali selekci, kterou tu písničku byste chtěli udělat v obrazově? Asi titulní skladbu Můj svět. Který kapely se vám líbí třeba tady u nás a který venku? Nebo která muzika vás vlastně inspiruje? Tak já můžu za sebe ze zahraničních Bad Religion a Ramones. No a z těch českých v podstatě 90ky punkový kapely, takřka skoro všechny v český scéně. Vysáží, klasika. Další pecku, kterou si od vás pustíme v dnešním profilu vaší kapely Panthenol, tak ta dostala název Život nevrátíš zpět. Tak co reflektuje tady ta pecka? Můžeme k tomu něco říct, než si ji pustíme? V podstatě jsme nikdy nebazírovali nad tím, jakým způsobem bychom chtěli promluvat k lidem, a všechny naše písně jsou zaměřeny takřka všechny o lásce. A tak ano, jsme si řekli, to jsme tady slyšeli. Tak jsme si řekli, že bychom mohli složit i nějakou jinou, a tady v tomhle tom se vlastně hlavně podílel zpěvák svým textem, který se mu velice dobře povedl, a v podstatě je to písnička o drogách a je celkem zajímavá. To bez zesporu. A když jsme u těch drog, máte nějaké zkušenosti osobní, třeba jako v rámci vašich koncertů, i když jich nebylo moc, jako pouštíte tomu trošku jako uzdičku těm věcem, jako po koncertech třeba? Ne, nepráší se nám od nosu, maximálně tak si fouknout trošku té trávky. Fouknout, jo, jasně, ano. Tak jo, tak pojďme poslouchat. Život nevrátíš zpět, skupina Panthenol. Jsme z Brna, ne? Čtvrtá písnička TV Rock Parády. Jaro, přišlo léto, potom pocit zima. Říká
stále zkusím jednou, dvakrát to bude plivá. Teď to sedíš mezi náma, pokud se zuskrýváš. Podepsaná smlouva s ďáblem, teď za to jen vykáš. No to padal ten krásný, ty si s ním ráda hráváš. Z těch zroztrhaných peří, to ďábel ti peří dává. Mám nesídli a jsi v nebi, jen na chvíli malou. A co se ti v hlavě sně, tu život ti berou. Jen jednou, možná to bude naposled. Jen jednou, svůj život nevrátí zpět. Jen jednou, možná to bude naposled. Jen jednou, svůj život nevrátí zpět. Máme za sebou poslední ukázku z nového nebo debutového CD skupiny Panthenol, která dostala název Život nevrátíš zpět. Já bych se vás ještě na závěr našeho rozhovoru rád zeptal, kde vás najdeme na netu, aby jsme si tohleto CDčko mohli objednat, protože předpokládám, že je to vlastně samizdat, že jste to vyráběli všechno na vlastní náklady, jak to teď se řeší, to spousta kapel, tak pojďme. Přesně tak a najdete nás na Facebooku. Pánové, já vám moc krát děkuju, že jste dorazili dneska do pořadu Rock Music, že jsme si tu mohli pustit vaši temperamentní, nekompromisní muziku a budu se těšit na další shledání. Mějte se moc hezky, ahoj. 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 To byli svížní pankáči Panthenol z Tišnova. Teď si dáme jednu novinku od Black Star Riders, což je takové volné pokračování legendární Thin Lizzy. A tady bych snad jen dodal, kdo umí, ten umí, a potom už tu přivítám pány Davida Hadáčka a Petra Maška ze skupiny Four Brines. Tak přeju hezký poslech. A million years go passing by, broken.
and hot strings and guitar strings, you and me all down the line. Rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Mými dalšími hosty jsou David Hadáček, kytara, zpěv, a Petr Mašek, basová kytara skupiny Four Brine z Teplic. Pánové, vítejte v pořadu Rock Music. Ahoj. Ahoj, zdravím posluchače. Tak pojďme si říct, jak vlastně skupina Four Brine vznikla. Jak jste to dali vlastně dohromady v těch Teplicích po těch kabátech, kurňa? No, pojďte. Takže jsme vznikli na jaře roku 2012, když jsem začal hrát s Davidem a s Petrem Záhorčákem. A hledali jsme bubeníka. Toho jsme úspěšně našli asi někdy v červenci, takže řekněme posléze asi 2-3 měsíců, co jsme začali společně brnkát. No a dali jsme to nějakým způsobem dohromady a začali jsme tvořit muziku a tak to nějak šlo až v podstatě do posud. A vy jste se vy dva jako znali už z dřívějška, jako že jste vy těmi zakládajícími členy Four Brines? Tak já s Davidem jsme hráli předtím v kapele Impress, který jsme pak oba dva odešli a spolu jsme založili tuto kapelu. V jakým hrajete složení v současné době? Ono to je slyšet z těch nahrávek, ale pojďme si to říct jako. Takže frontmanem naší kapely je David Hadáček, zpěv, kytara. Ten tady sedí s námi, jasně, ano. Dále Petr Záhorčák, kytara, zpěv. Potom já, baskytara, Petr Mašek a máme bubeníka novýho, Milan Krbec.
Ještě bych možná dodal určitě a určitě bych zmínil ještě Andreu Vilešovou, která s náma hraje na klávesi v některých těch skladbách, ne ve všech, ale občas se s náma objeví na koncertech. Na koncertech i v těch klávesových partech. No, ty klávesy tam sedějí, pojďme si to poslechnout, pánové, a já bych teďko pustil Boj s osudem. To je taková příjemná rocková hitovka. Jak vlastně vznikají vaše písničky? Teď jsme tu slyšeli pecku, která dostala název Boj s osudem. Ta se mi zdá být taková přijatelná i třeba do normálního streamu, normálních rádií, komerčních, protože je tak postavená. Já tam z toho cítím takovou tu pohodu Bruce Springsteena. Tady toho pána máte rádi, pánové? Já určitě. Že jo, veď, je to z toho... Tak určitě je to super muzikant. A teď navážeme na to, kdo u vás dělá tu muziku, Davide, tak já jsem to docela odhadnul, že nejenom, že jsem to odhadnul, jsme se o tom bavili předtím, než jsme šli na mikrofon, ale to je vlastně tvoje pecka, ty jsi hlavním autorem muziky, tak proto jsem
to vlastně takhle nějakým způsobem nastřel. Takže ty seš hlavním autorem muziky, ale jak to potom vzniká dál? Ty to tvoříš celý, jako i včetně dalších nástrojů, i textuješ vlastně, prakticky to taky musíme říct. Tak jak to vlastně děláš? Kde bereš inspiraci? Tak inspiraci beru asi ze života. To je asi nejdůležitější podotknout. Asi ten život přináší největší inspiraci. Jinak ty hrubý obrysy, ty písničky, většinou nastřelím si tak nějak tak na kytaru doma, na španělku, a pokud to má mít nějaký, nebo mám pocit, že by to mělo mít nějakou sílu, dáme si to do bezkušebně s klukama, zjistíme, jestli opravdu je to dobrý nebo ne. No a pak na tom pracujeme všichni společně a nutno podotknout, že ten nápad je 20% a v momentě, když tam potom na tom začnou pracovat ostatní kluci a dá se to dohromady, tam už je to společná práce a opravdu to vychází z celý kapely, potom už ten zbytek, jo. Takže a tam musím říct, že je to vždycky skvělý, mám z toho radost, nikdy se nestalo, že bych ta písnička šla jakoby dolu, že kluci tomu vždycky dají tomu vždycky přidanou hodnotu a má to prostě ty grády správně, jak by to mělo mít. Líbí se mi to vždycky. Tak to je dobře, že to takhle je, protože někteří skladatelé to dělají tak, že natočí doma v kompu komplet pecku a rozdají noty a jedem, jo. Ale ono to taky má něco do sebe, protože v některých momentech, když se do muziky naváží víc lidí, tak můžou vlastně jít proti tomu myšlení toho autora, ale tak to je super, že máte takovouhle symbošku. Máte takovouhle symbiózu třeba, i když jdete do hospody, jako chodíte spolu takhle třeba na mejdany, jako kromě svýho soukromého života? Tak určitě spolu rádi zajdeme na pivko. Ale za poslední 2,5 roku jsme ještě nebyli, jo. Za tu vlastně dobu, co to jsme vlastně v podstatě, my se na tom pivu sejdeme v podstatě akorát na společných koncertech. Když někde jsme, tam nějaká příležitost, tak si samozřejmě dáme, ale jinak na takovýto pivo nad rámec muziky nebo to moc třeba, že si řeknete ve čtvrtek jdeme na pivo, jo. A dáte jich 5 třeba a tam se, ale tam se taky dá spoustu věcí domluvit. Určitě, jo? Určitě, ale je to taky možná tím, že jsme každý trošku z jiného města, nebo respektive nepocházíme všichni z Teplic, jsme z takového toho okolí, takže je to kolikrát zkomplikovanější se sejít. No. Pojďme dál za vaší muzikou a já bych tu teďko do éteru pustil Goodbye, ti dávám. Tak jo, pojďme poslouchat. Určitě. Skupina Four Brines. Jsem tak trochu cvok bláhovej, se mnou už nic nenaděláš, smíj se s tím, jsem takovej. Tak na co si hrát? Tvý otázky zůstávají prázdný, jak dopitej skleniček pár. Když jednou budu chtít, zavolám ti, teď chci zůstat sám. Nejsem tvou točenou, kde černá štěstí dávám. Nejsem hračkou plyšovou, která s tebou jenom mlčky spává. Nejsem tvou ruletou roztočenou, kde černá štěstí dávám. Nejsem hračkou plyšovou, spává. Nechci slýchat slůvka, co lžou, už mě vážně nedojímáš. Nevěřím tvým pohádkám, tak na co si lhát? Tvý obrázky na stěnách už nejsou, z jinej krámu teď prach utírám. Když jednou budu chtít, zavolám ti, teď ti svý goodbye dávám.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka, mými hosty jsou ještě stále David Hadáček a Petr Mašek ze skupiny Four Brains a připomínám, že po další písni soutěžíme o krásný balík rockových dárků. My jsme tu před chvilkou slyšeli pecku, která se jmenuje Goodbye ti dávám, ale ta, Davide, není až tak úplně tvoje autorsky, že jo? Oni tě s tím, jak jsme se tady o tom bavili v předchozím vstupu, taky někteří ti kamarádi, kromě toho, že aranžujou tu muziku, potom tak taky pomáhají autorsky, tak s kým jsi dával dohromady tady tu pecku? Tak tuhle tu písničku napsal Petr Záhorčák, což je kytarista naší kapely, který napsal hudbu i text. A tady v tom případě jsme se podíleli na těch aranžích my jako zbytek. My jsme autorsky do této písničky vůbec nezasahovali. Nutno říct, že Petr napsal těch písniček několik v kapele a že po každý se mu to moc povedlo, aspoň z našeho pohledu, no, tak tady, co jsme, takže to je fajn, že píše. Teď jsme si to poslechli a když se sejdou takovýhle dva šikovní autoři, tak to nikdy není na škodu u kapely, protože tím je pestřejší ta tvorba. No, určitě. Nemůžete jít úplně stejnou lineu. Tak jaký jsou plány do budoucna kapely Four Brains? Můžeme se třeba těšit na debutový album, protože my si tu dneska hrajeme z takových střípků, singlů a EPček, tak já bych si rád poslechnul vaše nový album. Tak půjdete do toho, chlapi? No. Celý jako celovečerák, 12 písniček, 14, 16, 18, 22 písní, dvojalbum. Co? Máte na to, ne? No tak bavili jsme se o tom, určitě to téma na, nebo respektive ta diskuze na tohleto téma padla, ale zatím je to tak jako trošku otevřený, protože dneska s těma CDčkama to není úplně ideální stav, dneska v době, kdy si všichni dneska někde na internetu tu muziku stahujou. Ale já jsem to nemyslel tak, Davide, jakože mít fyzicky tu placku, ta je příjemná jako prezent nebo na prodej dneska na koncertech, protože když se někomu líbíte, tak potom šáhne, aspoň se vrací nějaký náklady, ale na to mít to natočený jako materiál, prostě zaarchivovaný, zmasterovaný a kdykoliv použitelný dál. Tak v současnosti já bych řekl, že máme materiál určitě tak na dvě desky, co se týče toho autorského potenciálu nebo té muziky, kterou máme. No, to jsem chtěl slyšet. A je pravda, že teďkon hodně nahráváme i ve zkušebně, vybíráme ty nejlepší, nejvhodnější písničky, snažíme se co nejlíp zaranžovat tak, aby měli nějaký výraz a jakmile tak učiníme, tak se rozhodneme, jestli do toho půjdeme, nebo jestli nepůjdeme třeba jinou cestou, formou třeba nějakého dalšího videoklipu, nebo natočení třeba s jenom nějakého mini, nebo nějakého maxi singlu třeba, nebo něco takového, jo, spíš než i ještě. Tak, i tak sem kapel jezdí, že vydávají EPčka se 4 peckama a pak vlastně po třetím EPčku to takhle smíchají dohromady, dají tomu celistvý kavát, mastering, hotovo a jde to ven. Dobře, jdeme k další vaší muzice a já bych teď našim posluchačům nabídnul pecku, která má krásný poetický název Malíř vlastních pocitů, což je vlastně zase tvoje pecka, že jo, Davide, i včetně textu, tak pojďme poslouchat a pak si dáme slíbenou soutěž. Yeah.
najednou se kouzenou, tak to mi sakra dost vadí. Nakonec se vybírám, na strany říkám jí, sorry. Boxerky jsou furt těsný, těsný, těsný a trenky mají pořád zvony. Žena hlavu motá, co si jen teď na sebe vzít, máma nemám. Marný boj o typ, velikost a taky značku, a dám mou ruku přednost nechám. Máme tu slíbenou soutěž, takže teď dobře poslouchejte, co všechno tu bude moci vyhrát někdo z vás za poslání správné odpovědi na dnešní soutěžní otázku. Tak jsou to CD skupin Stromboli, Škvor, Katapult, Alkehol, Totální nasazení, Fiasko, Mňáka až Ďorb a Gun Alchemy a k tomu přidám tričko skupin 365 a kšiltovku Dissenter. Soutěžní otázka zní, odkud pochází skupina Tantenol? Odpovědi posílejte tradičně na e-mailovou adresu soutěž@finerockmusic.cz a to nejpozději do pondělí 9. března do půlnoci a nezapomeňte za vaši odpověď napsat vaše celé jméno, příjmení, adresu, směrovací číslo a telefon. Pouze s těmito údaji vás mohu zařadit do osudí štěstiny. Rock Music. Takže to by bylo dnešní soutěži všechno. Mými hosty jsou ještě stále David Hadáček a Petr Mašek ze skupiny Four Brains. Pánové, jak to vypadá s vaší videotékou? Máte nějaký klip? Pokud ano, tak kde je můžeme vidět? Pojďte prozradit. Tak minulý týden jsme natočili náš vlastně první klip. Oficiální první klip. Ke skladbě Souvězdí. Tu si to za chvilku pustíme. No, a tenhle videoklip je k vidění na Facebooku a na YouTube. Jak jste si užili jeho natáčení? Protože když jste mi ho poslali a mohl jsem se na něj podívat jako jeden z prvních tady u nás v České republice, tak se mi zdal být jako řízený profesionální rukou. Ta kamera je dobrá, střihy jsou dobrý, profesně je to v pořádku, barvy výborný, všechno muzika dobrá, tak co s tím dál? Kurňa. No, co s tím dál, to uvidíme, jo, ono samozřejmě teď je to v takový ty, jo, v tom stádiu, kdy je to venku týden, takže střebáváme takový ty pocity z toho, z té tvorby. Musíme samozřejmě říct, že úplně souhlasíme s tím, co říkáš, protože ten klip je z našeho pohledu opravdu, co se zpracování týče, úplně perfektní. Rád bych zmínil Je to přirození, na nic si to nehraje. A to je strašně důležitý, že třeba jsou tu lidi, kteří to takhle budou vnímat, že jo? A i přesto, že když jsem se podíval i na tu linku na YouTube, tak se mi zdá být jako na vás s dovolením jako zatím nemoc známý titul, že tam těch přihlášení a zhlédnutí máte poměrně dost za ten týden. Má to šanci tedy? Jak to vidíte vy? Nevím, teď jsme se bavili cestou sem, tak mi Máša zrovna říkala, že to má asi 850 zhlídnutí za ten první týden, což je určitě... To je pěkný. Pěkný. Za necelý týden. Za necelý týden, tak to je opravdu fajn, jako máme radost všichni skutečně. A jestli můžu, tímhletím bychom určitě chtěli poděkovat Mumli Production, vlastně Miloslavu Mumli Levkovi, který se na tom podílel a který to takhle zpracovala a udělal to úplně výborně a my mu strašně moc děkujeme tímhle způsobem a tuhle formou. Nesmíme taky připomenout, že tenhle ten klip bude k mání vidět v jednom z dalších dílů TV Rock Parády, což je vlastně první česká televizní roková hitparáda, na tom už jsme, pánové, domluvený, ale já si teď nejsem schopný vzpomenout, jestli to bude v dubnu nebo v květnu, ale myslím si, že v dubnu, že jo?
Tam jsme domluveni, jakože by ten klip měl proběhnout v soutěžní desíce jako novinka. Tak. Jo. No, já vás s tím asi nebudu mácat, ale protože si to sám nepamatuju, tak uvidíme. Sledujte rockparada.cz a tam se to všechno dozvíte. A nebo samozřejmě vaše stránky. Souhvězdí je pecka, o který jsme se tu teďko bavili, tak si ji pojďme poslechnout. Four Brines dneska po čtvrtý, ale bohužel i naposled. Rozumí král, procitá písky senu. Ukryt pod kůží, jak voda v řekách, pod pěnou. Slavnou mráz roste a tu hráz mezi mnou a tebou. Hněv pota pláč zatlačí. Sny vnímat z nás těžké jsou. Roky, co ruce v rukách zebu, se sluncem, co na západě vychází. Souhvězdí nepsalo nám, souhvězdí nepsalo. Byla píseň s názvem Souhvězdí od Four Brines. Pánové, jak to vypadá s vaším koncertováním? Pozvete nás na nějaký nejbližší mejdan, kde bychom vás mohli vidět v akci živě. Takže v nejbližší době určitě ne, protože máme nového bubeníka, musíme tvrdě pracovat na tom, aby jsme byli schopni dobře koncertovat. Takže plánovaný první koncerty jsou někdy na jaře tohoto roku. Květen a dál.
Tak. To už je před letem, že určitě, jo? Určitě, no. Takže není výjimkou, že jezdíte třeba nějaký regionální festivaly a tak dále. Snažíme se hrát, kde to jde, aby jsme hráli co nejvíc. Pojďme ještě prozradit kontakty na vás, aby jsme se mohli podívat teda, kde budete hrát, popřípadě objednat nějaký váš merchis, pokud máte. Tak určitě lze kapelu vyhledat na Facebooku, kde je asi zřejmě takový ten nejhlavnější prostor top pro informací. Tu kapelu, top informací. Ve spolupráci samozřejmě s Google Plus jsou veškeré tyhle ty sociální sítě, všude tam se dá prostě o té kapele najít aspoň základní informace o tom, historie, o průběh koncerty kapely a další informace potřebné k tomu, aby ty posluchači měli s čím pracovat. Jo, dobře. Davide a Petře, já vám děkuju, že jste dorazili dneska sem za mnou do pořadu Rock Music, ať se vám daří. A rád se s vámi uvidím zase někdy příště, někde jinde, třeba i na tom koncertu, když to klapne. Tak jo, díky. Mějte se, ahoj. Čau. Děkujem. To je pro dnešek všechno. Nezapomeňte také hlasovat pro vaše oblíbené kapely v TV Rock Parádě. Kdo všechno tu má teď v březnu klip, tak to zjistíte na rockparada.cz. Příští týden se můžete těšit na Art Metal od Personal Signet a druhým hostem bude skupina White s velmi dobrou zpěvačkou Alenou Drtinovou. Takže se máte opět na co těšit. Od mixu vám mává, jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rockeřice, rockeři, popřípadě i rockerčata. Budu se na vás těšit zase za 167 hodin. Tak do té doby ahoň. Pořad Rock Music vám přináší Offer Design, poskytovatel designerských produktů a služeb pro automobilové výrobce. offerdesign.cz. Rock Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music.